seber matku s vaší. Kdo jste? Drž hubu. Ber tu druhou. Dámy a pánové, já vás zdravím u dalšího videa a dneska si zahrajeme hru Stranglehold, která, jak se na první pohled zdá, tak může vám někdo... Tak, tenhle ten efekt, co jsem právě udělal, to byl bullet time a ten jistě všichni znáte z hry Max Payne, která tento fenomén zavedla a nyní se vlastně dá nalézt v mnoha hrách. Takže, čeká nás první mise, na začátku jste viděli nějakou cutscénu, ten dubbing téhle hry je strašný, já teda když jsem si to kupoval, absolutně jsem netušil, že to dubbing má, čekal jsem pouze titulky nebo něco podobného, ale velmi mě to překvapilo a když jsem viděl první cutscénu, ve které vlastně 5 lidí dubuje jeden člověk, tak mě to strašně zamrzelo, protože říkal jsem si, tohle jako, já chápu, že oni ti dabeři v Česku aspoň teda to mají hodně složité, protože oni třeba neznají dopředu ani tu hru, neviděli ty cutscény a dělají to takhle jaksi naslepo. Ale i tak mi to přišlo strašně amatérské a na to, že je na obalu napsané profesionální česká verze, tak je to opravdu až trapné mi to přišlo. O, tady toto se dá sestřelit. Takže všimněte si, já vám teď trošku přiblížím tuto hru, o co vlastně jde a tak dále. Takže hra je na motivy filmu Hard Boiled. Nějak tak podobně se to jmenuje, nejsem si jistý. V popisku uvidíte trailer na tento film a na režii této hry, hlavně na cutscénách, tedy samozřejmě, a na tom příběhu takovém se podílel režisér, doufám, že je to režisér, teď si nejsem úplně jistý, John Woo, který také dělal spoustu filmů, například ten Hard Boiled a podobně. A hlavní hrdina, tedy detektiv Tequila, který je i v tom filmu, se jmenuje, je Tequila tedy, a je to herec Yufet, jak to bylo? Čili to já se kouknu, jak to jméno bylo? Yufet, já už nevím prostě. Hrál v Neprůstřelném Mnichovi, já myslím, že toho herce asi poznáváte. Já ho teda jako znám z Neprůstřelného Mnicha a z toho filmu Hardboiled, který je podle mě úplně epický. Ty přestřelky a podobně, jako prostě, tak jak je to tady v téhle hře, tak je to v tom filmu. Jo, to si myslím, že se jim povedlo jako úplně úžasně ta atmosféra toho filmu přenést do té hry. On ten příběh je sice, mám dojem jiný, já neviděl jsem ten film. Pouze vím, že je to jakoby podle toho udělané. Ale ten příběh je myslím jiný. Ale je úplně úžasný, tam ty scény prostě s těma přestřelkama a tak, on je asi 20 let starý, myslím, že ten film je z roku 1992, nejsem si úplně jistý. Ale je to naprosto epické. Aspoň teda tam ty scény jako úplně prostě bomba. Tady se dá odpalovat různé ty věci, ono to i v tom filmu prostě jde vidět. Tam taky pořád něco vybuchuje, pořád prostě tam něco se střelujou a tak dále, je to úplně, má to skvělou atmosféru. Ještě bych se chtěl omluvit, že celý týden vlastně nevyšlo žádné video, kromě těch Simpsonů. Po té dlouhé době mám hrozně málo času. Chodím do práce, každý den vstávám, prostě ve 4 ráno. Na 6 musím být v práci, je to trošku daleko. A potom přijdu domů, jsem strhaný. Někdy vlastně chodím domů úplně až večer, protože jsem přítelkyně. A mám teď strašně málo času. Plus se k tomu přidal ještě nějaké osobní problémy, takže tenhle týden jsem vůbec neměl náladu natáčet. Ale teďko na víkendu, dneska je tady sobota, doufám, že se k tomu nějak dostanu, doufám, že natočím co nejvíc videí, budu moct a když tak buď to naservíruju přes ten víkend, anebo to naservíruju postupně přes týden, uvidím, jak mi vyjde čas. Tak, další cutscéna, máme vlastně tady najít
jakého si toho zlatého králíka nebo něco takového, už nevím přesně jak to bylo, oni zabili toho policajta na začátku a teďkon vlastně to zjistíme, já už si to nepamatuju, tuhle hru jsem hrál, ale já jsem hrál jenom první dvě mise, měl jsem v plánu to natáčet, pak jsem se dostal úplně do jiných her a na tuhle jsem trošku pozapomněl a teď jsem si říkal, že bych ji vytáhl, přece jenom koupil jsem si ji, já nevím, před měsícem asi jsem si objednal takový balíček her. Já jsem o tom mluvil ve svých prvních videích, ale ty pravděpodobně jste neviděli, protože ty diváci vlastně začali až později a ty první videa upadly trošku v zapomnění, což není špatné, protože ta kvalita není tak dobrá, jako, nebo není tak, není na té úrovni, jaké je teď, když nemyslím si, že teď je to úplně špičkové, pořád na tom pracuju. Ano, to jsme se právě dozvěděli, že zabili toho detektiva a Tequila se naštval. Je to docela dost brutální, ale to nevadí, protože přece jenom je to od 18 let, jak se koukám na obal. A prostě už se na to těším. A tady bude přestřelka, jak se koukám. Oh, melon. Jo, takhle. Je prostě to úžasné, úplně ty scény jsou prostě epické. Celá ta hra je epická, mi se to strašně líbilo. Ona už je teda, já nevím, ona je snad 5 let, 6 let stará, ale prostě vypadá parádně. A hraje se ještě líp, jako jo. Pak ta kvalita těch her dneska je úplně peckovní. Wow. A dají se tady ty kombat, co se tady jde dělat, to prostě jenom takhle přeběhnete, anebo se můžete takhle i na tom vozíku se dá, myslím, svést, ale nevím přesně, on to musí být, jo, tady tenhle. Já vám ukážu. Takhle na to naskočím. To uvidíte, teď pojedu. Jo, teď jsem bohužel se naboural, ale jinak dá se normálně. Normálně se dá. Ou, kdo do mě střílí, teďko vůbec nevidím. Jinak hraju to na nejjednodušší obtížnost, protože jsem si říkal, že přece jenom ten zážitek, kdyby to byl nějak moc velký hardcore, tak člověk si to tak neužije, že jo, když nemůže prostě. O, to bylo pěkné. Když nemůže si pořádně vychutnat jakoby to skákání a pořád se jenom dívá, kolik má životu a musí se krýt a nemůže se tady tak prostě. O, pěkné. Nemůže se tady tak prostě pobíhat. Tak. Plesk, dobrý to by bylo. Ou. Jinak ještě mám v plánu teda udělat, už jsem si prohlížel všechny kanály, co přišly na databázi youtuberů. A vypsal jsem si, já nevím, asi 15-20 nejlepších, kteří teda by, jakoby, že stáli za to. Jako sledoval jsem hodně faktorů, jak často natáčí, jo, jaká je kvalita hlavně, a říkal jsem si, který z těch, který by jako byli obstojní, tak jsem vybral asi 20 a udělám z toho ještě pětici. Rozhodl jsem se pro pětici, protože jsem trošku zklamaný tou kvalitou některých a není tam, fakt je tam strašně málo lidí, kteří stojí, nechci říct stojí za to, ale aby měli tu obstojnou kvalitu, která si myslím je potřeba, jako, aby jste, když chcete zaujmout nějaké širší publikum, tak prostě nemůžete mít, jo, špatný mikrofon, prostě musí vás jít dobře slyšet, musíte mít kvalitní obraz, nesmí se vám to sekat, tam strašně hodně lidí natáčelo, prostě, o, teď mi nějak klesli. Zrovna když jsem začal mluvit o sekání se, tak mi klesly FPSka. Je tam strašně moc lidí mělo videa, které prostě to neměli ani 20 FPS a to si říkám jako, jak to vůbec můžou hrát, já nevím tedy jak to natáčí, jo? Jestli natáčí nějakým programem, protože jsou programy, které natáčí a vám se to vůbec neseká, ale pak si pustíte toto video a nedá se na to koukat. Tak jestli to natáčí takhle nebo tím frapsem, kde prostě hrajou na 20 FPS, já nevím jak to můžou takhle hrát, ale jako je to individuální, že jo. Nebo tam byli samozřejmě, pokud nemají to 6. Počkat. Jo, teďkom bude taková epická ta vložka, kdy se střelíme vlastně. Taková schopnost, kterou Tequila má, jedna z mnoha teda. A to je tohleto střílení a vlastně ještě se umíme takhle vyhýbat epicky kulkám. A to mi přijde úplně bombastické, jako jo. A teď jak ještě to lítá prostě. Ten zpomalený záběr, jo. A blém, jo, prostě úžasný, jako. Někdo si samozřejmě řekne, že to je úplná kravina, aby se někdo takhle vyhýbal kulkám, ale je to hra a prostě mi se to strašně líbí. Přijde mi to jako parádní nápad. Já nevím, jak se teďkon, ale jo, co to dalo? Jsem si nebyl jistý. Jednou rukou s brokádou, jo, prostě to je klasika. Tak a já běžím, protože si mi nechce se tady krýt. Tohle prostě není hra, ve které byste stáli a kryli se. Jo, tohle je prostě hra, kde musíte vběhnout do akce a jít naplno. Mám v plánu Max Payne na trojku rozjet za ne let's play. Samozřejmě let's play je jako vždycky závisí pouze na vás, takže pokud
máte zájem vidět let's play nebo vidět další díl, já se to nebudu snažit dělat na let's play, protože myslím si, že let's play už dneska prostě to je přežité. Dneska už let's play nemá smysl, není to tak divácky atraktivní, si myslím, protože let's play dělá každý. Myslím si, že mnohem lepší je dle mého názoru prostě dělat více her. A když to má tu kvalitu, když se to těm lidem líbí, tak prostě tam daj ten like. A za nějakých těch 15 lajků nebo takhle, jak to mám třeba já, samozřejmě ono se to odvíjí od toho publika, tak prostě natočit další video z té hry, že jo. A když budou zase pořád, tak prostě můžete takhle prohrát celou hru, ale prostě bude to iniciativa těch diváků, že jo. To, že natáčet let's play, který se lidem nelíbí nebo nemá tu odezvu, je prostě zbytečné. A pak máte 50 dílů tam nějakého let's play, který vlastně ty lidi ani nezajímá. Takže tohle je taková pro mě, teda aspoň pro mě nejlepší řešení, co jsem si tak mohl jako vymyslet. A je to podle mě úplně v pohodě. Když tak, pokud na to máte jiný názor, napište do komentářů a určitě se o tom můžeme pobavit, nebo takhle nějak. Oh, slyšel jsem dveře. Tak, další parchanti tady. Já se teďko budu, ne, já jsem si chtěl dřepnout a krýt se tak. No paráda. Já ty zpomalené záběry prostě. Holubice. A tady je scéna. Naučili jsme se. Jo, tohle je suprovní. Tohle je suprovní věc. Tohle prostě úplně se mi strašně líbí. Ono to bylo i v Maxi Payneovi na snajperce, mám dojem. Tady to můžete mít se vším. Prostě takhle zmáčnete. Plesk. A je to. I když držíte tu brokovnici, tak jo, prostě do krku. A jsou tam udělané ty animace podle toho, kam střílíte. Takže já když mu takhle střelím pěkně do srdíčka, tak prostě odletí, jo. Úplně epické, mi to přijde jako brutální, prostě macec. Sekec mazec. Tak, trošku postřílím tady, ono se dá sice sestřelovat některé ty věci, takže to pak spadne jim na hlavu a máte z toho ještě nějaký ten bonus. Ale vůbec není problém. Tak, paráda. OK. Jdeme dále. Jdeme dále, já už nevím teď o čem jsem mluvil, vem to čert. Tady jsou dveře a nedá se nějak rozbíjet? Asi ne, to nevadí. Tady jsou zlaté pistole. Wow, tak to koukám teda, to se mi líbí, to jsou desert eagly. Jako je takové vlastně, takový desert byl, mám dojem, Ježíš, tady bude zase, byl v Call of Duty 4, že jo, pokud se nemýlím. Zase prostě jeden daber. To není normální prostě jednoho dabera dát na celou hru, to není prostě. Ne, že by ten daber byl špatný, jako to ne, jo, ty hlasy trošku se snaží měnit a tak, ale je to jeden daber, vidíte, takhle krásně to na něho pošlu. Tady vlastně sejmu tohle. Au, teď jsem to schytal. Bohužel jsem se soustředil moc. Tak. A ještě tady. A je to. A ještě poslední. Ten, se nám tam vykecával. Tak, můžeme jít dále. Nejsem si úplně jistý teď kudy, ale jo. Třeba nám řekne. Máme ty dezerty, paráda, jako jsou silné pořádně teda. Tak. Jinak ještě tady k tomuto prostředí, to je asi nějaký, já nevím, jestli to jsou ulice Hongkongu nebo něco podobného. Kane & Lynch 2, Kane & Lynch Dog Days, jo. To je podobné prostředí. Taky parádní hra podle mého názoru. Taky jsem natáčel gameplay z jedničky. Pokud byste chtěli vidět další díl Kane & Lynche, koukněte se na video, kterém jsem natáčel. Upozorňuji, že ta kvalita není tak dobrá, jako se snažím v těchto videích, těchto pozdějších. Ale stojí to za to, určitě ta hra je parádní, jako. Tak, paráda. A tam je barel, nechtěl jsem zapnout zpomalení času, nevadí. Já už nemám, já mám ještě tu brokovnici, tak to je super. Dobrý, vyčištěno. Tamhle ještě. Tak. Prostě ta fyzika i tady jako úžasné, jako na to, jak je to staré ta hra. Oni ty hry prostě v jednom bodě získali dobrou kvalitu a teď už se spíš vylepšují určité věci, já nevím, takový ten CryEngine, jak jede to počasí a jak řeší takové ty stíny a tohle. Ale tohle je takový ten zlatý základ, na kterém se to všechno stavělo. Takže tyhle hry už jsou opravdu kvalitní a je to paráda to hrát.
i když ta grafika třeba na dnešní poměry není nic moc, tak pořád se na to dá koukat slušně a já to teda teďko nemám, já jsem vůbec jsem to jenom nainstaloval, takže si myslím, že ta grafika ani není nastavená nějak na vyšší, ale jde mi to na 60 fps, takže jsem spokojený. Tak, tady se dostávám do baru, tady bude konec mise a ten bar, to je prostě úplně nejvíc úžasná část hry. To se mi strašně líbí, já jsem to viděl vždycky na těch videích, ty videa z toho baru, jo. Tady ta přestřelka a to uvidíte, ty kousky, co se tady dají provádět, je to paráda. Tequila? Tak se mi to líbí. Konečně jiný daber. Tak. Pořádnou sodu si dá. Tequila si dá tequilu. Tady to je ten boss, na konci my se s ním budeme fightit. Bude mít bazuku, to si ještě pamatuju, no. Tady tenhle daber teď právě daboval toho číšníka, což mě taky... Oni vždycky asi vybrali na každou cutscénu je dva dabery. Nebo jednoho, já nevím kolik lidí to celkem dabovalo, je to strašné. Jsme to dabovali tak tři lidi a... Ach jo. A bude problém, ten už to čuje. No jo, ten má takový zlatý kvádro, vypadá to hrozně teda jako, no ale tak je to Hongkong, nebo je... Pravděpodobně je to Hongkong, já tady nechci... A tamhle je ta sešlost. Máte pasy? Máme pasy. Ježišmarja, to je skrček. Máte málo. Zase ten daber. S tou částkou souhlasil. To jsou prostě dva dabeři tady jenom. Máte pasy? Máte pasy? Vox čím Vong souhlasil? Tohle je kšeft devítek. Oh. Co to pro boha je? Uklidni se, máme u baru Fízla. Aha. Ty si přitáhl na kšeft Fízla. Oh. Tak to bylo rychlé. Oh, tahle hra je ale hodně brutální, jak se tak koukám. A tequila to všechno vyřeší samozřejmě po tekilsku. Takže pěkně svížně. No, ale to se koukám, že tento přežil, když to prošlo skrz. OK, no, tak ho obstřílí. Teď už asi víš, kde bude, co? Oh, krása. Nešlo to hnedka? Tak, jdeme na to, teď budeme zavalováni neskutečným množstvím nepřátel, tady to jde hodně na dlouho. Já nevím teď, jestli ta obtížnost, já jsem to totiž předtím hrál na normální obtížnost, takže takovou tu střední. Jako mám na lehčí, takže nevím, jestli to ovlivňuje třeba množství nepřátel, kteří přichází v těch jednotlivých sekvencích, takže uvidíme. OK, jdem to rozstřílet, já se to strašně, prostě mě to baví tohleto. Člověk jenom kliká a šrotuje to prostě, jak mu to nalítá. Všichni na něho běží a parádně se to dá jako... Líbí se mi, že ten bullet time se vlastně zapíná automaticky, takže pokud já třeba tady nikoho nemám před sebou a jen tak skočím, tak se mi bullet time nezapne. Ale pokud tam někdo je, tak se mi zapne automaticky. Vidíte, takhle se mi prostě... A to při každé vlastně... Při každé akci, takže pokud tam bude nepřítel a já budu takhle klouzat přes ten stůl, tak se mi také zapne ten bullet time a to mi přijde jako úplně peckovní, že člověk vlastně nemusí pořád kontrolovat, jestli ho má zaplý, má ho vyplý, ale prostě jednoduše takhle jednoduše si, já jsem chtěl to vzít přes ten lustr, bohužel se mi to nepovedlo. Auč, to bolelo, co, kamaráde? Tak, víte, zase se mi automaticky zapnul, tohle je prostě ulehčení, strašně dobré. Tak, a já teď udělám toto a pěkně ho roštrtím, no paráda, řekněte, že to není úžasné. O, oh, teď jsem si nějak odrazil od zdi, ani jsem nechtěl. Člověk zmáčne mezerník a už to dělá něco za něj. Samozřejmě vůbec to nevadí, že? Tak, trošku se koukám, že jak se houpu přes ten lustr, ty FPSka trošku klesají. Já si hodně potrpím na tom, aby to bylo něco nejplynulejší. Já nemám rád prostě videa, ve kterých... Já se jakoby, myslím, na to i špatně kouká, když se to seká, jo? A myslím si, že by to mělo mít ty FPSka plynule. Samozřejmě někdo na to ten počítač nemá. Někdo zařval, to je pak potřeba prostě volit hry. Kdo to tam huláka? To je pak potřeba volit hry, které nejsou náročné a i když třeba by byly starší nebo podobně. A tady už přichází zřejmě boss? Ne, jo, je to boss. Se svojí bazukou. Myslím si, že kdyby měl takovýhle raketomet. Odsud odejde živej jen jeden z nás, Fízle. Ten hlas se tak vůbec nehodí. Ale to nevadí. Počkej, on dělá takovýhle kom. Ani nevím, proč je tam taková ozvěna, ale tak asi je to tím, že to je prostě ten bar. Ale jo, lifey mu jdou pěkně dolů.
A je po něm. Tak to byla rychlovka, jsem rád, že to nebyl žádný boss, který by měl milion HPček a trvalo by to by 2 hodiny. Tady už je konec mise. A uběhlo 19 minut. Teďkon je to už u 20. No jo, 2 kamarády. Takže tady vidíme tu fotku a tohle je taková jakási uvedení do příběhu. Já jsem rád, že jste sledovali toto video, doufám, že omluvíte to, že celý týden nebylo žádné nové. Budu se to snažit napravit, najít si ten čas, protože ono to není jenom o těch 20 minutách nahrávání, ono je to i tom renderu a podobně, a když na to prostě nemám čas, tak na to nemám čas a mrzí mě to, ale budu se vám to snažit vynahradit co nejvíce, takže dneska ještě natočím, budu se snažit ještě natočit tak ty 2 videjka, uvidíme, jak mi to vyjde. Teď jsou 4 hodiny, tak ještě to jedno natočím, dám to renderovat. Jsem rád, že jste sledovali, doufám, že se vám toto video líbilo, hodnocení mám C-čkové, takže za 3, ale to vůbec nevadí, sranda to byla, bavilo mě to. Způsobili jsme 8 milionů dolarů škod v prostředí, což mi přijde dost brutální, jakože 8 milionů dolarů, to bude pěkná pálka, takže jsme skoro lepší než povodně v České republice, něco horší, ale to nevadí, samozřejmě tu situaci nějak nezlehčuju. A doufám, že se uvidíme u dalšího videa, pokud se vám video líbilo, dejte like a pokud chcete vidět další videa nebo další díl Stranglehold, zanechte třeba komentář, stačí lajky a nezapomeňte dát odběr, jsem rád, že jste se dívali a mějte se hezky, čau. Pokud se ti toto video líbilo a chtěl bys vidět další, nezapomeň dát odběr.